Jo. Jestli tady jinak takhle hraje o tom, že máš prostě nějaký challenge mise a musíš se splnit. Něco jako minihry, akorát kooperační. Ty si vybereš jednotku. Co chci. A třeba footman. A to je všechno? No, tak plníš mise. Myslím, že to bude mít. Ne, budu trotl. Ne, nech bude na hajzle. Mana se je ukratnou trotla. Stačí v jeden zase. Já chtěl trotla. Já proč byl má dělníka? Protože jsem chtěl jednotku, co má 50. Je 5 až 6 dimič. Asi, jo. Asi budeš moc něco stavět, že jinak. Jo, můžeš něco stavět. Ne, nikam to nevede. Jo, můžeš stavět. A ty máš roviny? Ocha, bude, neumírej. Bacha. A máš se bránit dvě minuty. Super. Počkej, kde si Beren nevzal suroviny? Můžete mi prosím pomoct, nebo to odřít celý sám? Tak my se snažíme, oni jdou po tobě. Uvědomuji si, že já to tady střílím celou dobu. Máme dělníka. Já myslím, že to věří. Já nemůžu stavět. Jak pomoct, když neumíme stavět? Dělej, makej. Tady umím jenom čarovat. Tak a to je všechno, co můžu udělat. Ty nemáš navíc, jo? To je super efektivní. Ale mohl jsem postavit ještě Lumbermill, jo? A již jo, Lumbermill, ten si postavím. A jak typám? Já to si měl vzít heala. Měli, no. Já si zabije. Bohemiko. To je na vás. No tak to je fakt Mission Impossible tohle. A je. Mapa to za chvilku následuje. Se mějte, já se rytíži dřevo. The Mission Impossible. Mně se líbí, jak ten Ghoul se tam v pohodě mlátí s tím dřevem na rameni. Tak Ghoul se aspoň může healovat, že má ten... Jo, ten kanibal. OK. Zase. Moje jediná výhoda je, že mám chaos. Ahoj. Čau. Čau. Máš kolo. Jdu vám pomoct. To je hypogryfa? Jo, já jsem milíci, aspoň něčemu. Hej, ten, kdo na mě dává to unholy friend, takže to na mě nedává jim to zabít. Sorry. Já jsem tam dostal skluku HP, já to směl ještě nedotkl. Už to dojíždí. Já si dám berserkra a bude to ještě víc. Ježiši, gosta. Ne, pomoct. Kurňa, oni jdou po mě. Pomoc. Mám život, já už to moc tankovat nemůžu. Hej ty, zombikali, tankuj. Ty jsi tank. Zatím, já můžu. Ale dáme to vůbec? Ne. Já to štěl. Možná jsem si měl, že to píste, no. A celo to, že tam není žádná prohra pro tenhle level. Jsem mrtvý. No, to by se zdivil, že můžeme prohrát. Všichni jsme vítězové, samozřejmě. Ne, tak když to bude Sauron zdržovat, tak to vyhrajem. Ještě oni zatím čí to věžku teďka. A teďka budou po Sauronovi a oni to nedají za 10 sekund. Hej, kdo je ten Goliahite? Goliahite? Já. To si, já ti neznám. Tak trošku zajímavý, protože tady hraju celkem často. Ale no tak, hráli jsme se už od školky, jsme se tam hráli jako malý, to si nepamatuje. Tak jo. Mission... Dejte mi tohodle zmetka. Jodovič. Dejte mi tohodle zmetka. Takže máme hrdiny a teďka... Nebudu healovat, já mám healing wardu. Já půjdu... Já mám healing wave. Já se obětuju. Tomikadej, vyber si hrdinu. Super. Dobře toho tam. Já, vysvětlete mi, proč vy jste hrdinové a já jsem prostě basic. Jo. Rovina. Vypočkej, takhle jsem nabít chtěl. Já nemůžu do Airu, sakra. Nech je pro mě. Já jdu do Airu. Zabij Airy všechny. A už nemám healing bar, sorry. Musíme to propušovat. Nebo kill já tady furt healer. Kill the bitch. Já už jsem mu tam tu healing bar dal hodně. A tady si vyházím ty wavy a hýlou všechny ty tupé noží. Ale jako myslím, že ten, co vymyslel tuhle mapu, je trošku masochista. Ne, všechny v pohodě, to zvládám. Vy jste hrdinové a my jsme prostě basic jednotky. Jo. No. Však ale basic jednotky zbavte. Jo, ale... Musíš buffovat, no, musíš buffnout. No, tak, dej mi tu manu, dej mi manu. No, item dokonce nějaký, aha. Musíme zabít toho liče jinak. To by tady če. Nevím, proč má ty tady budovy. Jo no. Kill the assassin. Všichni stejná věc. Musíme zabít assassiny. Kurně, ale jsem víc jak vy. Jste si berserkra, ale ne, ten co to tankuje, ten nemáme dávat berserka. No tak proč tankuju, když mám berserka? Pomoc, já můžu. Že si ho nemáš dávat.
Dva tak... hamenace. Dobre. Hamenace, jo? Useless. Nikoho jsem nepřekup, pokladal, že to budu stankovat. Když to funguje jako. A musíme zabít toho asasina, tak pokusujte jeho. Pokusujte toho asasina. Zapněte si berserkry. Jo, zabijte prostě jenom toho asasina, to je hlavní cíl mapy. Jako když jdete proti mně, pokusujte to. A jo, what the fuck. A teď máme zabít Keeper of the Grove. OK. Nezapomeňte někdo vzít healera. Nemám abomination. Většině někdo doma podobnou podobu jak já. Tak já se vezmu Taurena. Já budu krásit spily a samony. Taurone, my se držíme vzadu. Já mám spirituální holinka. To nebude to fokusovat ten ty, ne? Nechte je mě, já je vymažu. Vymažu? Ty spirit padmo radši. Děkuju, že jste vymazali mýho tenta. Ale nemůžu asi oživovat nikoho z vás. Ty jsi Taurona. To může obživovat jenom tahle, ne? Právě no, napřed spirit linka vám. Až to je to, jim to tak všechno. Zabijte toho Keeper of the Grove, to je jediný, koho musíme zabít. On má... Nemusíte střílet ty ostatní. On má ani nepočítejte s damagem, ty jo, ale za to jsou goldy, ne to. A jo, takhle. No, ani s mým damagem moc nepočítejte. Tak jako, to vlastně ty goldy budou na něco hodit, no, nevíme. Kový height má kolik, 11? 12. Ty máš 12, já mám 17. Ne, do mě ne. Víte to? Já jediný, co doufám, že mi to boost, že něco získám z těch boostů, co vám dává. A on ten hajzel měl a... Máš dobrý pocit. Ještě furt to může vyčeřit. Mám radši spirit link, aby mě nikdo nezabil. Ale dobrý, dáváte to. Dobrý, tam má trenty. Kdo to vyžere? Kdo to vyžral? Nevím. Kdo chce balistu? Já. Ty budeš ovládnout balistu? Jako sorry, já jsem to vyžral. To nemůžeš, ale jako bys normální hře mohl ovládnout hodinu. Počkejte, nechci toho tohoto. Sežeru. Pak už jen počkám. Musíme se být hlavně Morgula. Tak počkejte, to budu fokusovat vzadu. Morgul Šulínka. Zapte něco. Je mi jedno co. Já budu fokusovat i vzadu. Tak musíme se být toho, co je úplně nahoře, pravo. Berene, ty máš jediný možný hýl. Povstaňte, kostlivci! Nejprávě, no. Někdo se jmenuje Backup Squad. Kde je Backup Squad? Nějakej AIčko asi. To je Black Squad. Proč musíme spolu pracovat? No. Já ho nemůžu sežerat vlastně, když je na hrvá. Zabijeme ty healery. Jo, to je dobrý nápad. Co? Pokud healers. Ale já nevím, který healou. Ty červený. Ty neznáš Varka? Ne, chce mě být. Padlo slepý skoro. Ty nevíš ti černý, vždycky za to můžu ti černý. Jo, vím, že za všechno. Niko, bar. Taky jsem právě musel na to samý. Že Mika asi trošku dostane banána. Ne. To můžeš říct. To vám spolu a vyřešte to za mě. A N-word? Nemůžu použít. Kostlivci do útoku. Ty nemůžeš hrát? Je to v háji, nemůžu použít dátka techniku. Nemůžu ho sežrat. Víš to jenom nějak hodně. Je tady jde Brax. A půjdu Firelorda. Kurňa, Manas má toho, co jsem chtěl já. Firelord. Já jsem ukradl ty. Já vás nenávidím za to, že jste toč mají zlej. Žeš Firelord ty uzle, co jsem nechtěl. Já tohle chci já. Je scroll speed, btw. Já šli nechtěl Firelorda, to byl mi skvět. Vidím. Jo. Chceme se být Baraxe. Puste mě dopředu. Puste mě dopředu. Dobře, tam fightíte. Já se tam nemůžu dostat. To je dobrý plus. A já nemůžu jít zpátky, takže máš kůl. Mika, co děláš vepředu? A co děláš vzadu? Se nemůžu dostat přes tebe. A já se nemůžu dostat přes tebe zavzadu, tak to je problém trošku batová situace. Ticho, zabij mě. Já musím dopředu, abych je mohl jít. No, tak já se budu koukat. A tak ještě Perena pustíme. Jestli jsem tam některý z jejich skillů, tak máš co dělat. Podívej, jestli už se moji množí, moji creepové. A já vymnožím víc. Kdo je range, tak pustíte toho Malaka. To paladina. Malaka. Stáčí množím. No, zabijeme paladina. Upadl jsem ho. Radši mi zavodíte. Jo, goldy z něho mám. Já jsem pak radši mi hit, jakože docela... A my creepové se pěkně množí, vidíte kolik mám to v Firelordu? Mejka, s tím spawnem.
Hlava spawnu, kolik mám, se namnožili. Ale uhni s ním, a neuhnu. Manasovi. Ne, nemůžu uhnout, se množí. Kapeš to, že nemůžeš rušit hlava spawny při pátení? Nebo spíš při jednobuněčném dělení? Jednobuněčném dělení. Kamu, to jsem v životě neslyšel. Já nemyslím, že někdo měl vyrušit takové rodiče při páření. Miko, ty jsi taky z jednobuněčného dělení. Já, já. To by klubil. Nikol jsem z Berena. Kozy. Tak tím bych se moc neklubil teda. Jo, to je to smutný, no. Kolik je tady těch palet? Tyva, teď těhle ten palíří budu moc, tyva, se proměníš na démona. Armada dala v paunu. Armada mi kostuje v cuchu. Nevím, se. Armada mě. Já jít nemám prostě, to tam mám. Jo, to bylo by dobrý, kdyby nás aspoň ty prachy nechali použít. Mana se nechal tam pták a vzadu. No, on mi uletěl. A jsem je použil, postavil jsem si věř. Oni mi je zničili. Ej, proč taháte ty? To Mikali, proč to taháš? Jo, natáhněte to všechno. Pro na konci tady tyhle uličky. Hej, co tak můžu koupit to peníze? Já jsem bohač už. Říkám ti, že jste to mohli využít. Kolik máte peněz? 500. 500. 500, no. Kolik máš ty? 300. A to si říká bohač. Tohle, že to tak se nedělíš. OK, targetem pešky. Nevím to. Máme se vykašovat. Myslíte si, že vyrychovat děvěšky už nemají Fortify, ale mají prostě tu novou hladinu? Že to nerfnuli? Ale u lidské vešky neměly Fortify, ne? Ne. Bylo teda, nějaké vešky neměly Fortify určitě. Orkský, ale tam se to pak dalo vyzkoumat. Když jsi měl ty Fortify, že to vlastně vyhodilo. A elfský fontány jsou taky nerfnutý. Vystrací chytří. Ty vole. Taking the under. Rid the land of the Scourge. Musíme zrušit, očistit zemi od Scourge. To by mi abonuje. Díky bohu jsme aspoň rangetka. Vrháme. No. Jasně no. My ho musíme ukajtovat. Jak mě mohl hitnout ty vole na 3 kiláky? Uhněte. Jo, uhněte, že kyn. Ukajtěte ho. Uhněte, jde za mnou. Kurňa. To nemůže vás hodnout. Ne, on jde za mnou. Můžete zpomalovat tím spelem. Hej, nevidím. Už na manu. Ne, ten spel si šetřím na samony. Jaké samony? Jasně. Hnusové mají samony ode dneška. No, že chvilku tady budou mega samony a uvidíš. Tak vám ne, Skrč byl vody, jak živa vždycky jenom jeden hnus. Jo. Stejně tak řešíme koronu, zabijeme toho nějakýho hnusa a... Jo. Zabijeme skrčku Číňanů, která to? Jo. Čínskýho hnusa, jo. Pohromu Číňanů. Jak to můžeš? Zabijeme ho, rychle, zabijte ho. Jak proč má 7 damage a on má 1000 HP? Myslíte si, že nám nahoře zůstaly ty hodiny, akorát mrtví? Nice, easy. Angulo samonu hrozně bere, ne? Dva jsou tu z nějakýho důvodu. Tam jo, no. Tam ještě dva toho druhýho healera. Je to někdo dolů. To druhýho ještě, no. Vyšujeme damage. Já jdu buffovat. Naštěstí nemají manu, tady ti moji rajtři, tak naše rajtři, takže můžeme sundávat do nekonečna. Není problém. Co dáme tady tohoto, hlavního? Na toho já nemůžu s tím... Spadávám ho, to dává nemůžu. Sundej taky něco, Petře. Sundejte ty gargoyly. Petře, sundej ho. Sundej něco. Sundám si tričko. Jo. Prosím tě, ne. A fotku, prosím. Pratu? Tak jdem já. Musíme se být prozvěrma. A, prosím, a? Já jsem ho našel. Jo. Do něj. Jdu do Destroyera.
Ne, zabít toho Frostbiermastera, na Destroyera. To nemáme zabít. Máme zabít jenom Frostbierma, jo? Jo. Jo, Destroyeři nám jenom kradousky. Ty, už se tam dáváme. Dobrý, já jsem worker. Ale co se to tady děje zase? Co si vezmu? Asi... Taurana. A nevím, tyjo. Tohle to druida. Vezmi ty si všechny jednotku a pak tam půjdem. Brené, vezmi si jednotku. Ne, běž tam, jsem si chtěl vzít toho, ale... Než tu... Unit... Máme tady backup squad. Tak ale, musím si nejdřív vybrat všichni a teďka můžeme jít. AG je friendly fire. Já nechám jít první, nemůžu. A teďka půjdou všichni naše backup squadi do boje. Backup squad, co mě zabít? Teďka dám buff. Dám buff, wow. Chal, umíráte. Proč jde po mně? Docela bolí. Kdo má heal? Kdo chce heal? Posujte toho. Protože... A ty manasový heal. Posuju strany. Díku za heal, ale já nemůžu zílet. Tak ty zničím tam ten strom. Dobříte. A jo, tady bych měl se střelat. Proč fokusuje mě? Ne, tam nechoďte, zabijte to armeče, rychle, to nejdřív. Bych musel litovat. Ne, Beren, nestřelej do nich, střelej do toho armeče. Ne, Beren, ne. Střelej do toho armeče. A já nepokočuju ty věže, já pokočuju ty jednotky. A ne, sedne na ty jednotky. Musíme zabít toho armeče, dřív se k nám dostanou. Jako tady mají desítkovýho hrdinu proti dvojkovýmu, to bez pořádný armády nedáš. Jenom baneš, na sobě furt. To mě baví. Když se kolem něj promáždíte, tak on vlastně tam hodí ten fire strike. A zabije vás všechny najednou. Máš ještě malý teme, jsme ho nic neudělali. Udělat, no. No, furt se baneš. Říkám, ty ale tohle se nedá. Ale po mně. Ten Fénix taky dělá svoje. Takže vy jste ho vůbec nefokusovali, jsem kosil nějaké věšky tam vzadu. Jo, fokusoval, jenomže on vždycky, když jsem ho jednou zasáhnul, tak šel do mě a sebral mi půlku životů. A jestli někdo měl vzít asi toho Spellblakea, aby se zbavil toho Fénixa. Asi jo, no. Na ně nefunguje magie. Jo, Andarci. No, Fénix. Půjdeš pak za kostumky, že by se připojil? Těžko říct. Očekám, že ta mapa je tak kvalitně zpracovaná, že nám to navrhne něco dalšího, no. A vydal tohle znova. No, to fakt ne, jako. Proč ne, je to dobrá mapa? Ne, jo, hrozně moc. No je. Podívejte se do questu, tam je normálně čistě komand jenom pro vykopnutí jednoho hráče. Neskoušíte to, děkuju. Musíme to dokončit, to má po jednou.